Hezký večer všem. Těšíme se dnes, protože budeme mít večer příběhu a zkušeností. A to je vždycky skvělé, když se dělíme to, co nám funguje, s čím máme svoji zkušenost a co bychom chtěli předat dál. A já se moc těším, protože vidím, že tady mezi náma máme muže, takže já dám hned slovo tady z kraje Ivovi. Je to tvoje, Ivo. Super, děkuju, taky hezký večer, srdečné pozdravy z Vendryně. Tak samozřejmě ve Foreveru můžeme často potkat většinově asi ženy, ale rozhodně ne jenom ženy a produkty Foreveru už jsou tady určitě úplně pro všechny. Ale protože já jsem chlap, tak já jsem si tady dneska pro vás vzal dva takové moje oblíbené typy, které používám a které si myslím, že teďka i v tom předvánočním období můžou být velice zajímavou inspirací na dárky pro vaše partnery, tatínky, syny, prostě všechny, které máte rádi. A já začnu tím, co vlastně v té každodenní péči vlastně používám, a to je vlastně balzám po holení, Gentleman Pride, který výborně voní a má skvělou konzistenci takového vlastně de facto, tak jak znáte děvčata asi tělové mléko, tak něco takového. Já ho mám osobně velmi rád, protože já jsem kdysi po holení trpěl takovou tou červenou pokožkou na krku, zárudlou a fakt mě to vždycky trápilo. A od doby, co tento Gentleman Pride používám, tak vlastně tyto problémy nemám. Čili neskutečně to tu pokožku po holení sklidní, krásně to vlastně voní. Když bychom se podívali na obsah složení, tak zjistíme, že tam máme 42% aloe, což je famózní pro kůži jako takovou, plus je tam, řekněme, heřmanek a rozmarin. Neobsahuje to alkohol, takže opravdu je to takový balzám pro každý den a rozhodně bych to nespojoval jenom s holením. Opravdu to nemáme nazvané aftershave, je to opravdu pro každodenní péči o pleť, takže ať už je to po sluníčku, ať už je to prostě z nějaké venkovní procházky, já tady už těch vlasů moc nemám, ale za to pravidelně opravdu používám Gentleman Pride i jako krém vlastně jako pleťový krém. Tak bych to nazval, takže to je za mě jeden takový skvělý tip. A podle toho, co děvčata říkají kolem mě, moc hezky voní. Takže opravdu doporučuji jako skvělý dárek. Je to moc hezky zabalené, takové krabice, čili i jako zabalený dárek vypadá moc dobře. A pak, když se zaměříme na muže, na mužské pokolení, tak hodně chlapů ve sprše má místo tekutého mydla, o kterém určitě tady někdo z vás ještě bude hovořit. Já jsem si tady tentokrát vybral vlastně takovou pepevné mydlo, vlastně z avokáda, s citrusovou vůní a velmi dlouho opravdu vydrží, nádherně citrusově voní a je prostě velmi, velmi příjemné, takové hebké to tělo, není to takové to svědění po sprše, jaké známe třeba z těch chemické kosmetiky. Takže za mě toto jsou dva super dárky, které určitě pod stromkem potěší každého chlapa. A já se těším na další inspirace, které tady dneska zazní, tak předám vám slovo Lidce. Díky. Ahoj, já vás zdravím z Ostravy. Tak, já bych vám určitě doporučila čaj. Takhle to vypadá jako sáčky. Je z květu aloe vera, je tam z kořice, zázvor, spousta takových dobrutek, takže je v létě osvěží, v zimě vás zahřeje. A já ho teda miluju, protože on krásně detoxikuje tělo, krásně vás jako pročistí, odvodní vás, takže je úplně super. Dá se 101 pytliku vařit až litr a půl čaje, anebo jeden silný hrnek. Pytlik pak nevyhazujte, já ho teda používám, já je tak se sbírám. Až se mi to vysuší, tak je rozstříhám a používám jako hnojivo do kytek. Takže i kytičky mají zdravé hnojivo. Takže za mě určitě čaj pro kohokoliv. Jo, jestli třeba uvažujete babičce, třeba protože u těch rodičů se to špatně kupou ty dárky, tak rozhodně s čajem neprohloupíte. A pak třeba gumitky na imunitu. To prášky, jsou to vitamínky, ale jsou gumové, takže jsou úplně luxusní. Ty nejdřív je milujou, děti je milujou, i já je miluju. Je tam Ačko, Bčko, Kčko, Dčko, Cčko, úplně co si vzpomenete.
a je to dobrutka a ještě s tím vlastně posílíte imunitu. Takže za mě asi tady tyhle ty dva dárky úplně top a předávám slovo Janě. Tak děkuji, Lido. Já vás zdravím od Poděbrad, hezký večer a já 100% doporučuji naše tekuté mýdlo. Já jsem od porodu měla strašný problém s pletí. Po každé koupeli jsem se škrábala, všechno mě svědilo, už jsem nevěděla co, takže vždycky sprcha, rychlosti prostě a konec mazat mlíkem prostě a stejně jsem se mohla udrbat. Pak teda jsem shodou okolností po kolika letech jsem se skontaktovala s Danuškou a ta mi poradila tohle. A teda pecka. Tímhle se umeju, nic mě nesvědí, dá se tím i oholit. A jak Ivo povídal, že má zarudnutí vlastně pod krkem, tak to samý máme my ženy v intimních partiích a po mýdle vůbec. Žádný pupínky, prostě nic. Takže a pokožka je hebká, vyhydratovaná, prostě jemňoučká. A můj syn od té doby, co se tím mýdlem myje, nemá ekzém na zadečku. Nevysušuje se mu prostě ten zadeček, nemá tam flíčky a to. A to samé vlastně je šampon, který opět nevysušuje, takže se člověk zbaví lupů. A řekla bych, že mi vydrží i jakoby delší dobu se ty vlasy nemastí. Že je prostě, a jsou takový bohatší, takový jako prostě skvělý. A nedrbu se. Prostě nesvědí hlava. Takže tohle jsou moje 2 tipy, který určitě mít pořád doma, protože to je něco k nezaplacení. Opravdu. Takže děkuji a předávám slovo Marcelce. Ahoj, tak já vás zdravím z Bubkovce, jsem trošku odinut, zase zdaleka a já vám představím můj top produkt, je to vlastně sestava produktu, není to jeden produkt, já netroškařím, já jdu hned naplno. Je to tahle krabice, která je to soustava produktu na očistu organismu. Mám s tím bohaté zkušenosti, už to užívám několik let, používám minimálně 2 až 3krát za rok. Co to je? Je to očistný program na 9 dnů, na pouhých 9 dnů a garantuju vám, že za těch 9 dnů si dokonale vyčistíte tělo, vyživíte tělo a nastartujete tělo. Takže toto je opravdu můj top produkt. Není to hubnoucí program, je to očistný program. Je to pro všechny lidi, kteří jsou unavení, mají problémy s pletí, bolí je hlava, chtějí restartovat, dostat se zpátky do kondice. Těch indikací je spoustu. A garantuju vám, že to není pro ženy jenom, je to pro ženy i pro muže. Ideálně, jak jdou do toho 2 spolu. Ve 2 se to vždycky líp tráhne, takže doporučuji i třeba jako dárek Vánocům a od nového roku můžete začít restartnout a začít znovu. Co to obsahuje? Obsahuje to aloe, o tom bude povídat Dáška. To je prostě zlato. Na to nedám dopustit, piju každé ráno štamprly i mimo programy a je to prostě výživa, přírodní výživa, obsahuje to úplně všechno, co potřebuje vaše tělo, takže to je 1. Může být i ochucené, kdo nesnese čisté, je brusinka nebo broské. Já teda preferuju čisté, za mě 99,7% je prostě topka. Potom to obsahuje tobolky, které vám podpoří metabolismus. Je tam i nezbytná vláknina, kterou potřebujeme k výživě. To nesmí chybět, teď nevím, kde jsem to dala. Protein, aby nám neubývaly svaly, aby jsme se zbavovali pouze tukových polštářků, svaly potřebujeme zachovat, takže toto nevynechávat, ale opravdu užívat, jak je v náhodu. Je tam samozřejmě průvodce, takže nebojte se, že byste nevěděli, co máte dělat a jinak přítel na telefonu. No a to je asi tak zhruba všechno za 9 dnů. Energie k nezaplacení, protože teďka i v tomhle období můžete v každém ročním období ideálně ráno ne, ale jaro, podzim, ale jak říkám, můžete kdykoliv začít. Takže za mě toto je top produkt. Doporučuji vřele všem a krásný dárek Vánocům.
předávám slovo dál Dášce. Děkuji. Ty jsi mě tak navnadila, že já mám klinku doma. Já jsem si říkala po Vánocích, ale já si ji dám ještě před. Já vždycky říkám, víte co, je fajn si dát klinku před Vánoci, protože můžete klidně 2 kila přibrat na tom cukru. Vůbec se nic nestane. No, já jsem si tady vzala aloe. Čisté aloe. To je ten produkt, který mi před 19 lety úplně změnil život. A víte, často hledáme něco, co by nám pomohlo, a já jsem taky hledala. Já jsem byla v období hledání, protože jako zdravotní sestra jsem měla problém se zažíváním, se zácpou a s imunitou. A aloe jsem si vzala tak jenom, aby se neřeklo. Dobrá, já to zkusím. A pila jsem ho měsíc, nic, zácpa byla pořád, ale druhý měsíc, třetí měsíc se něco začalo dít. A chtěla bych vám říct, že když něco užíváte, mějte trpělivost, protože není to tak jenom lusknutím, ale opravdu za 3 měsíce mi to vyřešilo střevo. Já jsem začala chodit každý den, ale vedlejší, ještě další účinky toho aloe bylo, že jsem se dobře cítila, měla jsem spoustu a mám spoustu energie. A o aloe se říká, že kudy teče, tudy léčí. My nemůžeme říkat léčí, protože nejsme lékaři, ale my víme, co to aloe zvládá. Tak jak říkala Marcelka, obsahuje všechny vitaminy, minerály, aminokyseliny, stopové prvky. Je tam 250 výživných složek. Prostě to je elixír mládí. A proto máme tolik energie, dobře se cítíme, jsme zdraví. A já vám řeknu, že za celou dobu, co piju aloe, jsem měla jednou antibiotika. A já nedám dopustit ještě na druhý výrobek, který vám jenom krátce řeknu, a nesmí chybět v žádné domácnosti, a to je propolis. A když na nás něco leze, a teď je takové období, kdy vlastně často jsme nachlazení, rýma, kašel, tak si to zkombinujme. Užívejme pár dnů, zvýšené dávky a bude po problému. A často se vyhneme i těm antibiotikům. Takže já se moc těším na další příběhy, které budou třeba za týden, ale těším se, že jsme se podělili, protože tak, jak říkal Ivo, je před Vánocí a možná zrovna to vás osloví a budete něco chtít vědět ještě od nás a my vám určitě můžeme toho říct víc, protože ty zkušenosti máme. Takže hezký večer a děkujeme. Ahoj.